Milí priatelia, radi by sme vám priblížili Bratislavu očami veľvyslancov zahraničných krajín, ktorí pôsobia v hlavnom meste Slovenskej republiky. Dobrý deň, pán veľvyslanec. Som veľmi rád, že vás v tomto predveľkonočnom čase môžem stretnúť a porozprávať sa s vami o meste Bratislava, ktoré sa stalo vaším dočasným domovom. Já moc děkuji za pozvání a jsem rád, že právě v tomto čase můžeme se i takovouto formou setkat a trošku si popovídat a zhrnout některé důležité věci. Máme za sebou veľmi náročný rok všetci, vrátane diplomatickej komunity, ktorá v tomto meste žije. Ako ste vy ten pandemický rok prežili? Vzhľadom na to, že ste veľvyslanec Českej republiky, tak nemáte až tak ďaleko do Prahy. A mnohé veci, ktoré sa dejú na Slovensku, sú podobné aj v Českej republiky. V čom bol tento rok pre vás ako veľvyslanca výnimočný? Tak určitě asi jako pro všechny to byla zcela zásadní změna. My jsme museli přizpůsobit činnost celého zastupitelského úřadu, celé ambasády tomu, co se odehrávalo nejenom tady na Slovensku, v České republice, ale v podstatě na celém světě a začali jsme daleko více vnímat ty problémy, které postihovaly jednotlivé rodiny, jednotlivé osoby, no a i ty situace, které z toho vyplývaly. Ten chod ambasád je běžný o návštěvách, o osobních setkáních. Toto všechno se stalo dneska tabu. Dneska všechny věci řešíme online, spoustu záležitostí musíme přesměrovávat do takzvaného virtuálního prostoru a to samozřejmě je velká komplikace. Na druhou stranu jsou tady i osudy lidí. Ten počátek situace, která vznikla, byl velmi komplikovaný. Asi si všichni vzpomeneme na složité repatriace občanů na Slovensko do České republiky, obecně v rámci tranzitu po celém světě. A to jsou samozřejmě důležité role, které museli zastupitelské úřady sehrávat. Ta diplomacie v tomto směru měla jasný cíl zabezpečit, aby každý, kdo se chtěl vrátit domů a chtěl nějakým způsobem přispět k tomu, abychom minimalizovali rizika toho, co nás postihlo, aby byly co nejmenší. Repatriácie, pendlery sa stali nové témy za ten uplynulý rok a mňa keď sa pýtal jeden Američan, že ako ovplyvnila pandémia vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi, ja som povedal, že jednoznačne sa ukázalo, že sme si oveľa bližší možno ešte ako sme si mysleli. Potvrdzujete to? Rozhodně. Já jsem tady nastoupil v roce 2018 do Bratislavy a tehdy jsem v tom prvním rozhovoru říkal, je to výroční rok a v tom roce jsme společně slavili 100 let vzniku Československé republiky a už tehdy byla spousta otázek, jak moc jsme si blízcí. A to jsme netušili, že v podstatě o 2 roky později už budeme v situaci, kdy nám pandemie připraví těžkou zkoušku, ve které jsme zase, a musím říct, obě země obstáli, protože jsme ukázali, že ta vzájemná pomoc tady byla od prvních chvil a věřím tomu, že i do budoucna ten spoj, který můžeme vidět třeba i na soutoku Dunaje s Moravou, že tady bude trvalý, že tam neustále poteče ta voda toho našeho společného fungování. Vy i celý váš tým ambasády žijete v uzavretom prostredí, v lockdownoch, nedá sa dokonca ani cestovať po Slovensku, čiže predpokladám, že ste poobjavovali spustu nových miest v Bratislave, ktoré ste predtým, keďže ste mali množstvo pracovných povinností, ani tak moc nemohli objavovať. Čo nového sa vám podarilo v Bratislave objaviť za ten rok? Prípadne, ktoré sú miesta, ktoré sú vám veľmi blízke? Je to tak, měl jsem velké ambice při příjezdu na Slovensko, že budu hodně cestovat po jednotlivých regionech, po jednotlivých krajích a pravdou je, že to omezení mě víceméně zapouzdřilo tady do Bratislavy a jeho okolí. S rodinou se snažíme opravdu navštěvovat všechny možné místa a jsem možná za to rád, že kdyby byla ta situace běžná, asi bych neviděl tolik zákoutí a krásných míst, do kterých jsem se dočetl někde jenom z některých propagačních brožur, anebo někdy v podstatě jsem o nich ani nevěděl, ani nikdy neslyšel. Takže vizitkou samozřejmě celé Bratislavy je tento unikátní pohled, který vidíme, kde vlastně uskutečňujeme i ten dnešní rozhovor, protože jediný
jedinečný pohled na Dunaj, na bratislavské mosty, bratislavský hrad a památky jsou opravdu úžasné a to je to, co tvoří tu dominantu toho města, ale myslím si, že právě i ty další místní části mají skryté své tajemství, mají spoustu zajímavých památníků a soch a já jsem si postupně vlastně dělal i takovou malou svoji osobní dokumentaci těch jednotlivých míst a jsem překvapen, kolik jich tady je a opravdu, že to není jenom to staré město, ale i jednotlivé místní části, kde jsem se byl podívat. A i to návazné okolí směrem na Stupavu, ta krajina, která tam je nádherná. Samozřejmě, když jsem se přesunul podívat na tu část, kde vlastně se ten Dunaj rozlívá, znamená Gabčíkovo, je taky nádherné, ale když se vrátím zpátky do toho města, tak si myslím, že ty nádherné uličky, které jsou samozřejmě pro Bratislavu typické, tady dělají to kouzlo toho města. Vaša ambasáda je dole na Hviezdoslavom námestí. To je takmer vyprázdnené, len počas krátkeho obdobia leta tam mohli byť ľudia. Nemohli sme mať trhy vianočné, ktoré ste ale mali možnosť zažiť predtým. Aká je vaša prognóza? Nie ste epidemiológ, ale čo si myslíte, že ako dlho toto ešte bude trvať prípadne? Čo si myslíte, kedy českí turisti a českí návštěvníci budou môcť do Bratislavy prísť? Jak jste na začátku řekl, je velmi těžké cokoliv predikovat, prognozovat. Já samozřejmě budu se snažit dělat i osvětu tomu, aby lidé v té zodpovědnosti, kterou předvedli od počátku vzniku pandemie, aby v této zodpovědnosti pokračovali, aby opravdu se neobávali jít třeba i do toho očkování, které vyvolává taky spoustu různých diskuzí a jsou předmětem i různých dezinformačních zpráv, které se objevují na sociálních sítích. Já jsem přesvědčen o tom, že tak jako to bylo i historicky, a můžeme se vrátit zpátky ke španělské chřipce, můžeme se vrátit k dalším epidemiím, které zasáhly svět. Je důležité účinně proti tomu bojovat. Zodpovědnost, přijmout samozřejmě i některá omezení, přijmout i ty léčebné postupy, které tady v tomto jsou a věřit, že to pomůže, že budeme v tom programu pokračovat. A na tu vaši otázku, jestli tady uvidíme turisty, já pevně věřím, že i ten letošní rok, sice ještě v omezenější formě, tady zažije příliv českých turistů, že se přijedou podívat na slovenské krásy. Nebude to v tak masivním rozsahu, jak jsme byli zvyklí, ale jde o to udělat i tu symboliku, začít aby se podpořila i ekonomika jednotlivých zemí a to je hrozně důležité, abychom nezůstali zmraženi, protože každý přibývající den ten stát zraňuje a myslím si, že potřebujeme všichni to, aby už jsme z té šlamastiky byli pryč. Pán veľvyslanec, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Prajem vám, celej rodine, celému týmu vašej ambasády príjemné veľkonočné sviatky a dúfam, že sa v lete už budeme môcť bez rúšok stretnúť niekde na nábreží Dunaja okolí Eurovej. Já vám moc děkuji za pozvání, bylo to velmi milé a si dovolíte, tak bych také z této pozice všem občanům Slovenské republiky popřál pevné zdraví těm, kteří byli postiženi pandemií, hodně pevných sil do budoucna a jenom tu naději, která tady je asi pro všechny, aby jsme se opravdu brzy z tohoto všeho dostali a ve zdraví mohli pokračovat tím běžným životem. Ďakujem, všetko dobré. Já děkuji.